Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u nové epizody z naší série Klasické expení, ve které, jak nejspíše víte, se expíme našeho Warlocka, expíme se od úplně prvního levelu až do 120 a jak můžete vidět, skončili jsme v Silver Pine Forestu, pokud jste náhodou neviděli minulé díly, tak tady někde najdete link. A já si myslím, že to nemusíme jakkoliv vdržovat, vrhnout se přímo do samotného expení a tady máme našeho Warlocka, co máme za questy? Vidím, že my tady zrovna žádné questy nemáme, máme tady Lorda Godfrey Rebornut, ale mně se zdá, že by tady měla být Sylvanas. No, tohle je trošičku špatný, nevadí. A my jsme samozřejmě joinuli Dungeon Finder, takže uvidíme, kdy nám to joiná, máme tu 7 minut, takže by to mělo být celkem rychle. A my se můžeme jít vrhnout do toho. Samozřejmě musíme tady udělat, aby se nás pavnula Sylvanas. Což je nějaká chyba, retail. Tak my zkusíme vyjít a zkusíme naběhnout potom zpátky. Ale no, zrovna nám joinul Dungeon. Takže myslím, že ji nemusíme řešit, ale vidím, že tu nemáme Sylvanas, co je celkem problém. A myslím, že jdeme dungeon, nebudeme to nějak řešit, vrneme se do dungeonu a potom, když tak zkusíme vyřešit nějak ten quest. Bude XP zhruba tak 2 hodky, tohle samozřejmě budete mít sestříhané do zhruba 20 minut. A jo, uvidíte samozřejmě ty nejzajímavější části, jelikož tady nechcete se dívat na to, jak tady půl hodiny běhám a půl hodiny dělám nějaké nudné questy. Ale máme tu skalé monastery, což je dobrý. A máme tady Forlorn Cloister, jak se to jmenuje? Forlorn Cloister, jo. Tak, vezme si tady quest, snad to nebude lagovat a můžeme se jí vrhnout do toho. Tak, pojďme, bum, bum, tu máš, lup ti ho tam, lupnout na tebe. A tady mu hodím chaos bolt. Bum. A trošku tady naházíme ty dotky, nahodíme tady immolate, všem tady rozesejem, tak bum, tu máš jedničku. A můžeme to zase hodit chaose. Můžete tady používat ten Rain of Fire, co? Tam moc nepoužívám. Ale myslím, že se to proto taky najde místo. Třeba teď, co kdybych to použil teď? Mám tu 3 cíle, no 2 cíle už jenom. A já myslím, že to je v pohodě. Tak, pojď. Chaos boltíka. Tak, a teď máme bose. Stál nose do Solrendra. Takže ho jdeme sundat. Tak, bum, tu máš. No rest for the angry dead. Hele, tady mi mohl využít toho Rain of Fire, co? Teď momentálně nemůžu. Rip. Tady máme potom na quest, to musím samozřejmě vzít. Je speciálního, máme tady samozřejmě low level dungeony. Co je není speciálního, já mu tam budu házet chaos, jako se to nejspíš oplatí víc. No a pojďme, to bychom mohli sundat. A bum. A jdem. Talno skoro dole. Talno se určitě všichni znáte. Celkem zajímavý charakter. A celkem známý, když nemá nějak moc dlouhé lore. A bude dole, bum. Tak, to jsme měli, doufám samozřejmě, že nic nepadne. A vezmeme si tady věcičku Blade of the Atonement. Jak kdybyste byli na klasiku, tak tady potom se jde dolů. A tam je vlastně potom závěrečný boss. Jen tak. Pro ty, co náhodou neví. A my pokračujeme. A tady někdo pořádně napuloval. A pojďme, hodíme tady Rain of Fire. Tohle by mohlo pořádně potočit. A jdeme jich tady zdecimovat. Tak, to je trošičku velké puly, nevadí, no problém. A tady to pěkně nadotkujem, máme už pěkně na chaos, tak tam hodíme chaosa. Bum. A pokračujem. Tak, to jde za mě questí, máme tady Blade of the Anointed, to je jedno. Anointed, přečtu to tak. A tady máme zabít tu Salivate Bane a potom to vrazit do jejího hrobu. Starý dobrý quest. Tak, zrobíme tady Purifiery. Pojď. Tak, lup to tam, ty ještě nemáš dotku, lup to tam. A nechám si ty shardy na toho, na bose. Tak, ty budeme pořádně potočit. Moc si věřím. Tak, pojď, bum. I will break you. Chaos bolt. Western kick, dělá to vůbec něco? Ne, dělá, v pohodě, absorb. A já mám si se ten shield, ale nevadí. Vůbec nic mi to nedělá. Tak, pojďme. Furt to druhý, god damn it. Tam poslední chaos, který nás nezachrání, ale je dole. A hele, zrovna back, ten se mi nehodí, jelikož ten vlastně ten Herlum. Nope. Tak jdeme na posledního bossa. Na poslední bosku. A to je špatný název. Tak, My legend begins now! Já vím, že tady bude samozřejmě ještě Salivate Mane. Ale tohle je technicky poslední boss. Takže jdeme zabít posledního bossa. A ten Immolate tam nemusím zbytečně házet, to je úplně zbytečný, hodím ti tady chaos, protože proč sakra ne, trošku drain lifeu, protože mě chtěli kástit.
A tady přichází Sally Whitemane. You shall pay for this treachery. Tak, pojď. Pojď, Whitemaneko. A máme sleep. Ale ta jednotka jde proti nám, to je taky příjemné. A snad to nezabije. Jo. Tak, na všech tu máme pěkně dotky. A jdeme to zabíjet. Sally Whitemane dole. A Sally Whitemane schodu dole. Mograine. A už stačí sundat jenom Durana. A máme to, nebo Duranda. A máme to hotovo. Mohli bychom dát i level, ale to se nám se nepodaří, co? A já tam hodím ten. Brain Life, boom, mám to hotovo. A to bychom měli. Tak, skoro level. Skoro to dalo level. Jo, no, to skoro. Tak, já tady musím trasnout Blade, kde pak seš? To máme tady tohle. Boom. A můžeme odevzat quest. Je vůbec ten quest tady? Uvidím. A ding. A dostali jsme Felhuntera, my bychom si mohli naházet ty pety někam úplně do háje. Tak, hodíme si takhle. Lívneme si to. A to bychom měli. To mě celkem zajímalo, jestli tam objeví ty jednotky, jinak půjdeme dělat někam jinam. A to není vůbec problém. Myslím, že to bude v pohodě, nebo byt, a okej, tak se tady nefejznulo, zajímavý. No tak asi půjdeme pryč, jdeme někam jinam, jdeme do Hillsbradu, proč ne? Jinak já jsem si chtěl zapnout ten War Mode, co? Víte co, my se asi stavíme do Ogu, jelikož jenom v Ogu si ho můžu bohužel zapínat. Tohle mi portne dodetknout. To je jedno, dojdeme sem, dojdeme do Hillsbradu, tam se uděláme letáka a s námi půjdeme potom do Ogu, jelikož zaprvé máme tu spoustu věcí, které musíme prodat. Hej, ne, že bych to nemohl prodat i tak normálně u toho, u jakéhokoliv vendora, ale potřebujeme se stavit po Grimoru, jelikož potřebuji si zapnout War Mode. Takže to uděláme hned po té, co odevzdáme tenhle quest. A možná uděláme ten quest, co tam bude. Hele, handy, co to je za handy? Tak, hele, ty jsou lepší, ty jsou mnohem lepší. Tady si dáme, máme tady razaší, to asi nebudeme prodávat. A co pak tu ještě máme? Máme tu tohle, máme tu ring, to se nehodí. V ryce se hodí. A moje první boty. Tak se nasadíme boty. A myslím, že by to mělo jít všechno mnohem lépe. Tak, to je odevzdáme. Rozdáme tři questy, to si ještě uděláme. A potom se vrhneme do Grimoru. Zlepšená, jo, to je vlastně ta zlepšená ta mapa. To možná někteří neví, ale tahle mapa je hodně zlepšená. Já nevím, kdy tohle vůbec přidali, jestli to přidali s Legionem, anebo jestli to přidali Battle for Azeroth. Když se zdali Battle for Azeroth. Ale my se tady nasedeme na tohoto. Na koně. A budeme rozdávat questy. No nechá mě cítit to, skrabové ti dělají problémy. A vidím, že jenem přichází. Vypadá to jako opravdový vítěz. Buď v klidu, Mitchlocku. Keep it cool, jakože buď v klidu. Máme tady Damáse. Hi, hi, help. Tak, rozdáme tady quest. Tak, blablabla, dáme mu tady quest. North, got it, thanks, bye, thanks. Tak, tady bychom měli. Hlupáka, a.k.a. Damas. A ještě tu budeme mít další dva. A já samozřejmě tento quest si pamatuju. Budeme tady mít Orkuse a potom budeme mít Avsoma. He's got no business being here. Co to je vůbec? But he's a bottom feeding pansy, he's like hang around and prey on the helpless. Že je to prostě takový, co rád šikanuje, řekněme. Co pak máš pro mě? Slabochu. Tak, ok, dám mu quest. A ještě jeden. Spousta věcí, říkají tady spoustu věcí a nakonec tu máme Johnnyho a Asoma. Tak, Dazol. Tento je samozřejmě nad questama. Říká, že si půjde, říká, že si půjde stěžovat na fora kvůli tomuhle questu. Takže mu to rozhodně necháme a budeme to mít za chviličku hotové. Tak, a to bychom měli. Tak, rozdáme stay quest. A jak se dostat do Ogu? Jak se dostat do Ogu? No, vezmeme se samozřejmě tady questy. A dostaneme se nějak do Ogu. Do Undercity mám letáka, co já bych se mohl přímo do Undercity a s tam, ano, spíše do Brillu. A s tam potom letět. Tak to uděláme tak. Myslím, že je to lepší než cokoliv jiného. Já máme mail, ten si můžu vyzvednout, to já si udělám v Brillu, anebo můžu po případě v Okrimaru, ale můžu to klidně vyzvednout v Brillu. Tak, co tu máme? Record item, a to se mi nehodí tak k ničemu. A tady vlastně portál, na to jsem zapomněl, tady už nejsou ani ty. Zeppelin tady jenom portál a máme tu rovnou pop. Takže se hned vrhneme do... Přidává mi to i v tém, v dungeonu nebo ne, ten War Mode? Já si nejsou jistý, já si to rychle zkusím změnit a uvidím. I když to asi nepoznám tak moc, protože tam jsou vlastně přidány nějaké XP, ale uvidíme. Zapneme si War Mode a hned si joineme ten dungeon, jestli se mi to do té doby načte. Ono je to taky první cesta do toho, do Grimaru, co? Což určitě za to může, nebo aspoň na tomhle charakteru. Takže to taky dělá problémy. Ale mohlo by se načíst, heleme se. Načetlo se to, lup, a je to někde. No, nevadí, joineme si znova, ne, když to bude teda načtené.
O tom jsem se vlastně bavil i na streamu, že pro mě je WoWko hrozně těžké na rozjetí. Já jakože rozjedu jakoukoliv hru, já rozjedu na komplu. A možná teoreticky, technicky by mohl streamovat i Call of Duty Black Ops, Mordhau, jak je tak, prostě takové to tyto novější hry. Ale co se týče WoWka, tak WoWko mě zabírá neskutečně a je onek náročné na procák, já mám procák úplně na hovno. Takže to řeknu tak. Takže my si joineme. Tak, lup to tam. Co kdyby jsme expili tady v tomto? Třeba v Bárencu. To je špatný nápad, co? Víte co, budeme expit v Bárencu. Hodíme se sem ten, Inkeepera, a budeme expit v Bárencu. Tady je samozřejmě spousta lidí, proto mi to laguje. Ale myslím, že se přesto nějak dostaneme. Varší v command board, no, samozřejmě to dává různé tyto. My si můžeme klidně vzít ten začáteční kvaz, začít někdo úplně jinde, asi. Aby jsem se přiznal, skoro nikdy jsem neexpil v dezolaci. Takže bych si teoreticky mohl vzít dezolaci. A to není zrovna špatný nápad, já vezmu dezolaci a poletíme tam. A máme tu rovnou dungeon, takže pohoda. A ještě máme nějaké questy ve vnitřku, tak to vezmeme. Máme 30 vteřin na looking for group invite. Mám to tady. Jo, tady máme do Skáry. Tak to je v pohodě, tam půjdem. A dáme enter dungeon. Hele, máme tady Scarlet Monastery. Scarlet Armory, ne? Scarlet Halls. Close one. I was close. Tady máme tady tuhle krabinku. Já si vezmu tady shield. A můžem tam jít. Když jsme tu měli Monka, tak Monka se může jenom přerolovat. Úplně jednoduché. Ok, tomu bych se měl asi vyhýbat. Dobře, já jsem očekával, že dostanu aspoň nějaký heal, že se healer bude schovat za náma. Ale evidentně ne. Já bych tady tak mohl hodit pěkný Rain of Fire, nevadí. Máme to Skali Crusadery, máme to pěkně tady zabarikádované všechno. A máme tady komandera Lindona. Tak to do ní nakropíme, nebudeme tam naházet ani žádné chaose, jelikož nepotřebujeme. Tady máme tady bosáka. Tak tady se samozřejmě nespavne. Houndmastera. Ten master původně býval tady, v téhle místnosti. Možná i v té minulé, ale ta minulá tam nebyla, tak jak to vypadá, tam to je pozměněné. Takže bosá vlastně původně býval tady. Do you hear something, lads? Tak jdeme to. Yep, release the hounds. A tady máme těžkou testodu formaci. A potom nastarajou ty psy. Tak, my hound. Pojďme. Co stane, když jim lejtnu tady tyto? Dobré, tím si můžu nabrat ty shardy. To se hodí. Jop, tady ho. Dobajtují psy. Tohle, ty máme, jo, to se mi nehodí, to je ring. Let no one pass, tady tyhle to rozdrtí. Tá, bum, a za chvilku tady budeme mít Flayweavera Koglera. Tady vlastně v té. Jak se tomu říká? Já mám tady ještě vlastně Harla, to můžeme sundat, ale samozřejmě hlavní bosové jsou tady tyto. Ten je v library. Můžeme střelit tady to, co? Nevadí to. On Jorgar, myslím, že tady budou chodit jednotky. To mě nějak netrápí, jinak tady. Tady můžete vidět hodně zajímavou věc. Oh, hele, jdu tady. A nejdou po mě, což je dobrý. Můžete vidět hodně zajímavou věc, a to jsou hrdinové, kteří tady jsou. Tady většiny to hrdiny, u těch jsou všechny symboly. A to byl vlastně hrdinové Scarlet Crusade. Můžete tady vidět třeba Ferena Markuse, můžete tady vidět Jana Blaspear, Orma Stormguard. O tomhle plánu někdy udělat epizodu. Což by nebylo možná špatný nápad udělat co nejdřív, jelikož je to opravdu zajímavé. Ale když to přečte, tak zjistíte, že je to opravdu zajímavé, jo? Hej, je to opravdu zajímavé, co se tam o nich píše. Je to jenom takové krátké, ale píšou se tam zajímavé věci. Tak, skočíme dolů. A tady můžeme střílet furt. Okej, okay, ti ho tady přejete, super. Damn, jop. Máme po tanku a po healerovi, to není dobrý. Tak, pojďme, hodíme tam no dobrý. Starý dobrý chaos jsem chtěl říct, ale bylo by to. Teď máme momentálně čas, no. Invar One Arm. The first chief assassin of Scarlet Crusade, citizen of Dalaran, last seen on the shores of Northrend. Ztratil se v Northrendu. Máme tady sice na Kvaltazat, uzavřený v nekonečném souboji s nekromancem Diaselvanem. Diaselvanem. Máme tady Hodia Sunshield, Defender of Scarlet Crusade, zabitá během zabíjení Dirtoda, Beltharisy nebo jak se jmenoval. A spousta dalších. Where the fuck is my shield, lul? Ale Dankomira, bacha na tanka, jdem nahoru, neskapé. Kdybych o tom nemluvil. OK, někdo se tady rozhodl pulnout bez tanka. Šaman, tož není zrovna dobrý nápad, ale můžeme to zkusit.
Ale jako já myslím, že to sundáme, hej, ono by to nemělo být tak těžké. For fuck's sake, přesně tak. Tak tady skapal, tak to nebude tady ani healer brzy. Nevím, proč plnul bossa jakože. Máme to healera, takže to půjde v pohodě. To dáme. I když bez tanka. Who cares? Pokud dokážeme tohle dát bez tanka, tak to znamená dvě věci. Buď je tank zbytečný, anebo bude za to neumí vybalancovat na low levelu. Takže neumí, jakože hej, buďme reální. Tanka nepotřebujeme. Jo, of the dragon. Hele, jo, ono to dává i ten, jo. Disorient. Těžký, ještě damage nebo nějaký. Nějaký ten bonusový, aby... Kdyby náhodou. Pojďme, trošku se dohýlíme. Jeden skapal. Easy. A lup. Easy. Tak, zabito. And did you get the codex? Tak, rank and fail. To by bylo pro codex. A to bylo pro tohle. A to bylo pro celý tenhle dungeon. Takže nice, můžeme si lívnout, dáme si leave instance group. A můžeme se vrhnout do toho. Do expení. Můžeme se expit, kdeže budem? Jo, v tém v Barencu. Ještě bychom si pomohli poprodávat věci, to by nebyl špatný nápad. Máme tu celkem hodně věcí. Samozřejmě bychom si měli joinout dungeon, jelikož bez dungeonu to nepůjde. Zhruba tak o 17 goldů bohatší. No a tím pádem si tady můžeme abandonu questy, dáme si abandon tohle, Godfrey Reborn. Ale to by bylo 20 000, to by se hodilo. Ale dáme tady abandon, Shadow Fenkeep, jo. Abandon, whatever. Teď jsem si tak rozkliknul quest, můžete vidět, máme tady udělat proceduru na tom, na, co to bylo, na Agamandu, na Devlinu Agamandu, můžete vidět popisek. Zatímco Frostmourne je dormant, jakože prostě nic tam neděje na ledovém trůnu, všichni víte samozřejmě, že se rozhodně neděje. Tím samozřejmě mluvím o tom, že Bolvaru se dávno objevil. Tak tady, že je your growth ever weaker, his grip on weakling like Agamant will weaken up, we will remove it entirely, blablabla, že s ním vlastně můžeme jak kdyby oddělat tu duši. Protože nyní nemá, řekněme ličky, takovou nadvládu nad nemrtvými, jako mýval dříve. A jako mýval především Arthas. Co to máme? Jo, my máme Planestrander Beak, jo, to je taky dobrý quest. To si pamatuju za Ironmana. Tak, to jdeme tady zabíjet. A mezi tím samozřejmě máme ten Dungeon Finder. Máme tu dungeon. Tak, to bychom měli. Tak, to máme vypořádané, že jdeme si dungeon. A samozřejmě, že chybí Tanga Healer. Kdo jiný? A máme tady tohoto. Doraka, stíhneme to vzít dnes. Já vím, že bychom se mohl namontovat, ale to úplně jedno. Joine ten healer nebo nejoine. To je, o čem to běží. Hele, máme tu ten Maraudon. Tak si tady dáme trošičku Maraudona. Stunutý, jo. To Fulgent. Není ten quest. Tam to dá automaticky, to jsme ji nevěděl. A jdeme se vrhnout do všemi neoblíbeného dungeonu Maraudona. Především na klasiku nebo Prekata. Budu říkat Prekata, jakože já jsem na Vanille nehrál. Vím, že jsou lidi, které to opravdu triggeruje. Ale hrál jsem na Burning Crusade. Expení jsem si prožil, a i když to nebylo takové, jaké na Vanille, tak se tomu hodně podobalo. Nemluvím o tom, že jsem hrál i nějaký server, které byly na Vanille WoWku. A nemůžu říct, že hraju od Vanille. Hraju od TBCčka, jo? To můžu říkat. To už je teď taky celkem rarita. Jinak někdo mi psal, že se mu nelíbí, jak to vlastně skipují, že to vlastně jak kdyby střihám. Já si myslím, že by to bylo celkem nudné, kdyby to tady bylo dvě hodiny a dvě hodiny bychom jenom tady probíhali dungeony, chodili ke quest giverům a takové. Tak proto to střihám. A nechce byste to mě nějak moc dlouhé. Přece jenom lidi, většinou když je to nad půl hoďky, tak už nevydrží. Nebo aspoň většina lidí. Taková longplay má ráda pouze malá část lidí. Tak, nemáme bohužel healera. Healer je tady, myslím, že na začátku, jo, healer je tady skoro úplně u začátku. Takže asi budeme muset najít nového. Což se hledá blbě. We need healer. No, nemáme sice healera. A já myslím, že dokážeme i bez toho to dávat. A tady máme bosáka, máme tady Tinkerera Grizzloka. Gizloka. Sundáme to nebo to nesundáme. Ale už jde po něm. Tak to sundáme. Budeme muset. A myslím, že to dáme i bez toho, bez healera. Uvidíme. A tento naploval více jednotek, ok, beru to zpět. Zafiruje aspoň do jednotku. Jo, vlastně já můžu banishovat, co? Banishnu démona. Tak to udělám. Trošička toho kontrolu. Tak, House Bolt, boom, tohle. A to by bylo. Točím to nejvíce. Takže nice. Tak, lup, to by bylo. Eleme se, nice, máme tu healera. Že to celkem trvalo. A ty musíme sundat Lorda Veltanga. A Celebrate the Cursed. Tak, tady bude second boss. Jo, tady máme samozřejmě nějaké roguny. To je jasné. A jdem se podpůjdem na toho bossa, no. A pojďme to sundat. Let's make a quick work of them. A to je vlastně to, co.
Nevadí, tam jsou další roguny, pohodička. A ještě jednoho vanišnu. Využij trošky, taky trošku těch mojich abilitek. Ve vanile to budu potřebovat. Mám jednou zafírovat, ale to je jedno, si myslím. Tak už umří. 3%, 2%, 1% a asi mrtvej. A už chybí jenom celé brasa, jsem to vůbec dostal, co sakra. Já vlastně magic, bonus half life, blablabla, kompona, autoclass, cast open master when he is unable to cast spells due to magic effect. Tak to si můžeme dát zase do boku, protože to nebudeme nějak potřebovat. Odevzdáme si questík, tak to nebylo moc questů. A potom zabijeme celé bras. Tohle taky potěší. Tady máme i po healerovi. My jsme měli to odmaz, ale my jsme měli tady tím spotkem. Nevím, jestli se mají přímo nahoru. A já jsem měl i tímto spotkem. Sorry. A jo, to byl vlastně ten. Ten to lívnul. Nice. A to už vypadá, že tohle bylo huge waste of time. A nikoho to evidentně nejoinuje. Hop, tak a je to. Living Stance Group. God damn it. Tak, to by bylo pro tenhle dungeon. Tohle byl nice dungeon, úplně super run. Tamhle, kdybychom to celé udělali, tak bychom z toho aspoň měli tým. XP, závěrečného bose, ale lidem se evidentně nechce. Lidé jsou netrpěliví jak kráva. Tak my se jdeme vrhnout zpátky do XP. A ještě si hodíme jeden dungeon. Myslím, že už nahrávám celkem dlouho. A dám si ještě jeden dungeon a potom to vlastně už ukončíme. Já myslím, že se taky mohl udělat nějakou profku, co? Byl jsem byl v tom ogu, tak jsem si mohl nějakou udělat, ale je to úplně jedno. Ale bychom si možná udělat alchemku, to asi nebudu teď řešit. A zabijeme tady tyhle. A máme level, ding ding ding, 39. Dáme 40, dáme ještě v téhle epizodě 40. A bude v pohodě. Tak, lup to tam. A tady pokračujem. Tak, a ty máš chaosek. A to jsme měli pro tenhle quest, že nám chybí jeden ten Playstrain drbík. A potom se vrátíme do Ogrimaru, rozhodně si dáme alchemku a potom budeme pokračovat expení. Já si dáme ještě jeden dungeon a potom už to ukončíme. Uvidíme, co nám to joine. Snad ne další Maraudon. I když ten Maraudon by nebyl tak dlouhý, kdyby jsme šli správnou cestou. I když počkat, tady není leták, co? Potom bychom zase museli dělat či na Enigance tady dobíhat, no tak to se mi zase nechce. To počkáme až na Crossroad, jestli není náhodou leták tady. Což není, tak počkáme až na Crossroad. Tak jdeme sem. Do Ratchetu bychom mohli sestavit. Jo, stavíme se do Ratchetu. A tam můžeme rovnou pokračovat v expení. Hele, signed by death, asi si joinem, tank nám chybí tady, average wait time, 4 minuty a 107 minut, to potěší, nebo 8 minut jsem tam dokonce měl, ne 7 minut, za chvilku to bude 8, hele, zabiješ mě, samozřejmě, obviously, ok, hero, tak, god fucking damn it, to potěší, je to zrovna joinem, a já myslím, že to nepůjde beze mě, samozřejmě, hele, máme tady mrtvého toho, Aerodust, 27. High level si tady zabijí, samozřejmě nemůžu, nemůžu si stěžovat, hrajeme na bar modu, tohle taky očekávám. Já bych mohl joinit mého mina a zabít ho, co? Ne, to se mi tady nechce. Momentálně to expíme, tak to se mi nechce. Tak, lup. Restne mi to nebo ne? Jo, no. Restnu mi to, to jsem ani nevěděl. Heroes, I require your aid. Máme tady nějaké skeletony, které nemůžu ani zakliknout, takové ty nezakliknutelné. Doděláme si tenhle dungeon a potom se vrhneme do Ogrimaru. Uděláme si provky, uděláme si alchemku, uděláme si herbalismus a budeme happy. Myslím, že už to bude všechno pro dnešní epizodu. Deadhand Necrolite Yells. Nic. To mě by se hodilo něco jako plošný Immolate. To by bylo celkem cool spell. I by to ujednodušilo spoustu věcí. A samozřejmě, lovci by točili mnohem více, kdybyste mohli třeba jenom pop, hodit takových 6 Immolateů na všechny jednotky. Bylo dobrý. Mohlo by to mít třeba cast jako Chaos Bolt. Ale tady se dostáváme k prvnímu bosákovi a to je Arux. Arux, yep. Tak, zazvoníte tady na gong, nebo na něco zvoním já, to je úplně jedno. Nebyval ten gong jinak? Whatever. Ale tady nějaké pavoučky, které jenom tak odběhly, které nemusíme zabíjet. A tady máme samotného Aruxe. Tak, zkusíme si potočit. Uvidíme, jak tenhle plán půjde. Zatím to točím celkem dobře, nestěžuju si. Tak, tu máš. Samozřejmě, že healer nás přetáčí, jelikož to by nebyl healer. A tento bude za chviličku dole. Tak, a to bychom měli. Lup, bosák je dole. Ale padla kejpa, která mi k ničemu, jelikož máme samozřejmě headloom kejpu. A ještě dva ty. Modrý švarhaj, což je vlastně ten na těch kostlivcech. Nebo na těch mrtvolách prostě. A potom už lampa. Jinak, kdybyste chtěli zajímavost takovou z klasiku, nebo vlastně z Vanilla WoW, tak tohle byla jediná lokace, nemůžete vidět tady toto, kde je ten Mordash Fire Eye, tak tohle byla jediná místnost, kde hrála hudba, která původně hrála v Brillu.
A teď už tady nehraje, tady poslouchám, slyším, že tady hraje úplně něco jinčího. Ale původně tady hrála hudba, která hrála v taverně v Brillu. A tahle hudba hrála buď jenom v taverně, anebo hrála tady. Bohužel tahle hudba byla myslím, že s kataklizmem odstraněna. A už se nikde nenachází, ale byla to taková unikátní hudba, která hrála přímo jenom v Brillu, anebo tady. A nikde jinde ve hře. Možná vám to tam pustím, abyste to slyšeli, možná to teď slyšíte na pozadí. Vám to tam pustím navíc. Nebo ne, počkat, hraje to ještě? Jo, to ještě tady hraje, dobré, nemusím. Ou, ale tomu by jsem se měl asi vyhnout. Rozhodně, bacha na to. Jako je to celkem cool hudba, hej, buďme reální. A už to bohužel v Brillu nehraje, oni to odstranili. Takže toto je vlastně jediná lokace, kde to tady momentálně hraje, jelikož nikde jinde už to nenajdete. I have fallen before. I have fallen and I can't get up. I've fallen and I can't get up. Tak, tady máme Mašlampa. Mašlampa, squishy. OK, tak se s náma pohraj pořádně. Ať ta, já bych si měl nalít dotku, hej. Základní věc. Tak a Mašlampě dole. Myslím, že to zakončí ten můj Chaos Bolt. Společně si s ním s tu jednu věcí. Co to jmenuje? Konfagrate. Jo, a máme nakonec porazit Death Speakera Blackthorna. Jo, tak to pokračuje. Je, přišlo divné, že by to bylo jenom pocuť. Tady je spousta trashu. Tohle je takový PTSD, tady je spousta trashu. A myslím, že to půjde v pohodě. 2 hours later. A tady máme Death Speakera. A potom tam samozřejmě bude Aminar. Což je vlastně lich, který se obnoví ze své urny, jelikož lichové nikdy nemůžou zemřít, pokud jejich urna není zničena. Kel'Thuzad, všichni jste slyšeli o té teorii. Je to moc nahlas? Myslím, že ne. A pojďme, tady potočím nice. A to by bylo skoro. Yep, you are dead. Aminar is reborn. Ježiš, to je taková katastrofa. Asi ho budeme muset znova zabit. You'll never leave this place alive. Já všichni už slyšeli o teorii s Kel'Thuzadem, že jeho urna nikdy nebyla zničena. Proto se Kel'Thuzad ještě může kdykoliv v příběhu objevit. Co by bylo zajímavé, hej. Rozhodně bych si nestěžoval. Jsou lidi, jo. Takhle to bouchá, ale mi to nic nedělá. OK. A my si tu točíme. Karistraza furt pomáhá, to je dobře. A my tady lukneme Chaos Bolt, hele, nemám tady na něm dotku, to je trošičku ryb. Do celou dobu jsem měl, ten jsem zapomněl. A možná bude i první, nice. A to bychom měli. A to by bylo pro další level, máme 40 level konečně, máme to samozřejmě tohle. Nic nám nepadne, Moonberry Juice, hodí se, definitivně. A ještě tu máme odevzdat quest, musíme to odevzdat. A vypadá, že po tomhle už si jenom joineme do toho. Půjdeme si do Grimaru, udělám si tam alchemku. Tohle nám evidentně další level nedalo, což se dá očekávat. Máme Dreadseeda, to je nice. Dáme si Leave Instance Group. A už si jenom zaletíme do Grimaru a tam si vlastně uděláme provku. Jak dlouho nahrávám? 2 hodky, to už je celkem hodně, nebo skoro 2 hodky. Vy z toho samozřejmě uvidíte tak 20 minut, jelikož nechce se dívat na všechny ty nudné věci. A tak. Pobereme si tady ty questy, a nepoberem, kašleme na to. Udělal jsem si letáka v tom v Grimaru, že? Myslím, že jo? Tak, Grimar, jup, samozřejmě, ale máme tady něco, jo, to byl vlastně od té Dezoles. Tak, a my letíme. Co jsem to vůbec dostal za spell? Havok, max target with Havok, blablabla, causing a single target spell, zase strike with Havok with team, running shell damage, jo, takhle. Říkám, to kasmě nikdy nehrál, takže jsou fucking trash. A jup, jdeme si naučit prvky, které jsou v dragu. Dragu, je to tam, že jo? Asi ještě pamatuju, lup, zabije mě to, ne, zabije, jsem dopadl úmyslně, samozřejmě. Jdeme si naučit alchemku, to by mělo být tady na konci společně s herbalismem, jestli si to pamatuju dobře. Nebo ne, tady je alchemka, tady je herbalismus. Tak, nauč mi tu alchemku pořádně. Děkuji, Elixir of Landstrike, Strange, Minor a tady tohle. Nic special, nic, co bychom potřebovali. Tohle jsou jenom general goods, že? A vypadá, kdyby tady mohli dělat něco s herbalismem. Tak, jdeme si tady vysvětšit herbalismus. To je, myslím, že tady v téhle budově, nahoře. Nepotřebuji žádné věci, to jsou enchanting supplies, to rozhodně nechcem. The Arboretum. Arboretum. The Arboretum, tak, tady pojď, nauč mě to.
Na už mi tady pořádně herbalismus, kateklizm, herbalismus, tam ještě nejsme. A to bysme měli všechno pro dnešek, jo? Takže myslím si, že my se odlogujeme tady, kde lépe to odlogovat, jsme na 40 levelu, což je tak akorát perfektní. Ale jo, tohle by bylo všechno pro dnešní epizodu, já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila a doufám, že se s vámi uvidím příště. Nemusím nějak kecávat, myslím, že to můžeme v pohodě ukončit, tohle byla celkem dlouhá epizoda, i když vy z toho uvidíte samozřejmě tak 20 minut. A jo, to by bylo všechno pro dnešní epizodu a já bych se s vámi rozloučil, takže se mějte a zatím. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete dát like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám popřípadě točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Pro dnešek už by to bylo avšak všechno a já tím pádem doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím.